SK Karate Spartak Hradec Králové je sportovní klub s mnohaletou historií a také velkými úspěchy. Klub vznikl v roce 1982, tehdy byl ale jako součást tehdejšího Spartaku, což je dnešní Sokol, si myslím, jako ta organizace. Také jsme trénovali na nábřeží a od roku 1991 fungujeme jako samostatný klub. V rámci své tréninkové činnosti se karatistický klub zaměřuje na cvičence od 5 let až po trénink dospělých a také seniorů. My trénujeme vlastně napříč všemi věkovými kategoriemi, ať už od přípravky, to znamená předškolní děti, až po vlastně seniory. Máme tady speciální právě skupinu seniorů a jinak cvičení karate není vůbec věkově omezené, ani právě pro ty starší, protože my se zaměřujeme na to, aby to cvičení bylo vlastně zdravé nebo fungovalo pro rozvoj těch cvičenců. A není to rozhodně tak, jako v jiných třeba sportech vrcholových, kdy spíše to provozování toho sportu opotřebovává ten organismus. Tady opravdu slouží k tomu, aby ty cvičenci si zajistili takový všeobecný a dlouhodobý psychický, fyzický vývoj. Snahou cvičitelů je kromě všestranného a kompletního procvičení těla zvládání také vnitřní hloubky techniky, která příznivě ovlivňuje držení těla, rozvíjí psychiku a koncentraci. Kolikrát třeba týdně trénuješ a co tě karate dává, nebo co tě na něm nejvíc baví? Tak já trénuju 5krát týdně, ale trénink mám jinak 4krát. A baví mě na tom, že jako můžu prostě, mám takovou jakože svobodu, že si prostě můžu jen tak bojovat do vzduchu a tak. Klub se zaměřuje i na morální rozvoj svých cvičenců. Součinnost pohybu se správným dýcháním totiž příznivě ovlivňuje zdraví a vnitřní energii cvičenců. SK Karate Spartak Hradec Králové je součástí několika světových federací tohoto sportu a za dobu existence dokázal klub skutečně velké věci. Nejenže získal řadu významných ocenění, ale do Hradce Králové dokázal pořadatelsky přivést evropský šampionát a o 2 roky později, v roce 2019, dokonce mistrovství světa karate SKIF. Přiznám se, že asi oddíl by už nebyl tak nadšený, kdybych měl nějaký podobný vize, protože samozřejmě bylo to obrovská práce celého oddílu, nejen jako toho organizačního výboru. Nicméně prostě ukázali jsme, že i tady v Hradci Králové se dá udělat mistrovství světa a nechci, aby to vyznělo jako, že se chlubíme, ale bylo to opravdu oficiální stanovisko i vlastně té federace z Tokia, těch představitelů, že to bylo nejúspěšnější vlastně mistrovství světa v historii této světové federace. Uspořádání mistrovství světa tak bylo nejvyšší možnou dosažitelnou metou klubu, která se podařila a navíc se skvělými referencemi ze zahraničí. Klub ale pracuje intenzivně dál a nyní se zaměřuje na specifický cvičební systém. My se zaměřujeme teď opravdu na ten specifický cvičební systém, kdy se snažíme propojit vlastně cvičení karate s takovým fyzioterapeutickým náhledem, aby opravdu ty cviky i ty techniky vlastně karate jsme doladili natolik, že budou maximálně prospívat, hlavně co se týče kondice páteře, tam je to hodně znát, že vlastně v poslední době ty záda bolí téměř každého druhého dospělého, nejli možná častěji, a bohužel se vyskytují ty problémy s páteří čím dál více u dětí, protože ten fyzický rozvoj není úplně dostatečný u nich. Hodně samozřejmě tomu přispívají různé videohry nebo sociální sítě, prostě mobily, tablety a tak dále, u kterých ty děti tráví moc času, ve škole taky toho za stolik nenacvičí, takže se snažíme udělat takovou prevenci toho zdravého rozvoje a to je asi takové největší, možná se to zdá jako malé, ale pro nás je to velmi důležité do budoucna.